Tohle je zavírák od firmy Bastion. Oni ho nazývají přímo drápem. Je to anglicky talon. Já nevím. Píše se to talon. On to v podstatě dráp není, protože je to Wormcliff, to ostří je úplně rovný. Dráp z toho dělá ta zahnutá, agresivně zahnutá hřbetová strana, ještě ke všemu s falešným ostřím, takže jakoby uspůsobená k bodání. On ji působí takovým celkově trošku vojensky agresivním dojmem. Ale zase to míru milovně rovný Wormcliffový ostří se dá použít na spoustu užitečných mírových činností. Čepel je SD2. To liner lock. Má kostru. Je černěná, takže je špatně vidět. Ale je to znát na hmotnosti. Takže působí celkově i docela robustním dojmem. Zajímavý kousek. Už minule jsme tady jeden trošku podobný Bastion měli. Jsou zajímavý nože. Takový neotřelý.